Zdravím všechny fanoušky kanálu Kroboč, všechny fanoušky hry SnowRunner, řidiče, řidičky u další epizody ze série SnowRunner na kanále Kroboč. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře. Jsem rád, že stále sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. Dnes opět se hlásím z mapy Yukon. No a snad se nám podaří dodělat tady tu zakázku cíl cesty Pilnice. My tady s tím dvojspřežením dlouhých nákladů míříme teda nahoru k té Pilnici, projedeme tady tu cestu a pak se budeme škrábat tam těma soutězkama. Ještě jsem se pořádně nerozhodl, na kterou tou soutězkou se nahoru vydáme. To ještě uvidíme, jak to půjde nebo nepůjde. Zatím se tady takhle pomaličku ploužíme. Hele, docela to jde, není to úplně nejhorší. Zaber, kamaráde, zaber. Tak. Ono tady, hele, jak to tady dám na to? Šups, jedem. No a tady nás čekají vlastně nějaký brody a jestli toto, člověče... Ne, toto bude jeden brod, pak bude, myslím si, že mostek, jo, už se mě to vybavuje. A pak bude ještě jeden brod. Toč, jo. Jo, teď už se mě to vybavilo. Tak, tady už to jede celkem v pohodě, že jo, toto už není pro něho žádnýho velkýho, žádná velká překážka, jakoby, jo. Ani jsem se nepodíval, kolik máme času, no hele, dáme si 13. hodinku, to jsem se zapomněl podívat na začátku před natáčením, takže to spravíme teďka. Tak, teď bude potřeba správně se napasovat na ten mostek. Ty jo, tady se pěkně zabořil. A jo, to bude v pohodičce, to bude v pohodičce. Jo, to půjde, to půjde. Hele, teď, jak jsem říkal, správně najet na ten most. Ale zdá se, že jsme to, jo, zvládli úplně, úplně na výbornou. Tak, ježiš, to je ono. Jo, teď se nám trošku naklání doprava, ale v pohodička. No, tady se podívám, tady je rozcestí. Jako, hele, nic. Jedeme stále tady po té hlavní, takhle, dozadu. A hej, nice. No, já se asi budu snažit dostat navrch tady touto cestou. Mám tady pár aut, takže klidně bych mohl potom vzít tady toho Caterpillara jakoby na pomoc. Tak a zaber, kámo, zaber. Tak teď jsi zvědav. Zatím jede docela poslušně. Jo, tak já jsem to jenom tak zkoušel, ale pohodička. No, tady bude mít problém se dostat úplně stejně jako všichni na tu plošinu. Hele, tady to prostě uděláme tak, že vezmeme Caterpillara. Kolik máš? 57 litrů, hošku, jo?
jako ty máš problém se odsud odlepit, jo, to mě neříkej ani ve snu, jo. Tak. Já doufám, že to půjde tak, jak si představuju, že je budu vytahovat nahoru. Uvidíme. Každopádně ho dotankujem. Dotankovat. 170 litrů by mu mohlo stačit. Bude to tady zadem? Koní. Hornice, tak to si děláš srandu, tyjo. Tak to mě dostal, tyjo, že bych se zasekl tam mezi šutrem a tady. dobře. To snad nemyslí vážně. Tak, tady teďka se otoč. Tak, teď. Tady se budu muset ještě otočit, abych si tam nacouval. Tak. Tak. Pozor, brzdi. Aj tak, se jumák. No já vůbec nevím, jestli to takhle půjde, jo, ale chci to tak zkusit. Tady bych měl dát odstranit náklad. Tak, to máme. Zkusíme to teda. No to nepůjde. Vyměnit auto, OK. Tady ještě musím s tím Arktikem, já si přehodím čas, protože samozřejmě se nám dělá zase večer. Teď zaber. Tady toto mě, tady ten šutr, já už to vidím. Mě tady ten šutr bude zavazet. Tak. Myslíš, že se tam nedostanu s ním? Tak. Tak. Jo, hele, to bude. Tam mám problém to dostat ven. Protože co se stalo? Jak se mě tam seklo to auto přední? Dobře, pojďme vyměnit auto.
Tak, dobře. Pojďme zase vyměnit auto. Tak, nabrat tady toto. Ty bláho, to bude problém, jak jsem říkal, se odsud jenom dostat, jo. Takhle. Já to zkusím ještě teda tímto způsobem. Tak šups, závěrku, hops, toto, odbrzdit. To má, tak to tady. Já se odsud nedostanu ani sám, natož s tím přívěsem. Tak, dosáhnu na něho ještě. Už ne. Vyměnit auto. A už jsou tady pěkně spříčenej s tím. Ty bláho. Tak. Ale mi se tady tak tak. To nejsou schopen odsud ani to auto dostat, tyjo. Ani odsud dostat to auto. Když to nejde s rozumem, tak to bude prostě muset jít silou, jako, hele, to už jiná varianta není, takže jsem vzal tady toho mamuta a uvidíme, jestli s tím hnu, protože já prostě nejsem schopen už ani s tím přívěsem jako vycouvat, nebo ani, no tak to, že se s ním dá blbě couvat, bylo jasný hned od začátku, ale já ho teďka potřebuji dostat prostě nějakým způsobem zpátky, takže pojďme na to. Uf, to jsem se tam dostal teda do problému a obecně teda jako dostat se s těma klárama ven je prostě jako problém, no, hele, to je jasný, dívej se, on i tento má problém tam najet, jako jo, a úplně stejný problém budeme mít vyjet, tak dosáhneš na něj, jo, tak šups, tady uzávěrka a jedem. No, hele, netáhne ho. Tak teď? Myslím si, že ho minimálně přitahuje. Tak to je dobrý, síla toho navijáku je... A, už se to pohlo. Už se to pohlo. Tak, OK, tak ho můžeme takhle po troškách jako povytahovat. Protože tomu teda, aspoň tomu teda jde. Jo. Ty bláho. Tak posuň se. Tak a opět tam přitáhnem tady toto. Jako dobře, toto jde. Toto funguje. Tak, zaber. Tak, a teďka třeveče, že bys to teďka vzal? Asi ne, že? Tak, uvidíme, co se s tím stane nebo nestane. Ale teďka to jede. O, super, super.
Takže kus jsme to vytáhli, no tady s tím mamutem, ty bláho, tak to už... Teď pojď přitahovat. Tyjo, tak to je síla. Pojďme se podívat, co se děje, vyměnit auto. Fího, ten startuje jak raketoplán. Já se tak trošku bojím, jestli tam tomu nedošlo palivo. Tak, pojďme nadsouvat. Ne, to prostě nejsou ani schopen nadsouvat. Tak pojďme. Tak, ukaž, mrknem se takhle. Ne, má palivo. Má. Tak kde je problém? Jo. A možná už teda budeme schopni třeba vyjet. Dobře, budu schopen vyjet sem. Jo. Tak, to je dobrá pozitivní zpráva. Jo, super, takže tady jsem schopen vyjet, takže můžu zajet úplně někde ven a otočit se. Mhm, dobrý. Dobro. No, takže teď už to pěkně táhnem a uvidíme, co s tím, tyjo. Tady ho dostanem pěkně sem. Necháme ho volně, dotankujem samozřejmě. Tak, vyměnit auto, dotankovat. OK. Tak, vyměnit auto. Tebe taky dotankujem. No a já teda nic nenechám náhodě, tam je potřeba jet s dvouma autama. Já to tady napřed projedu tímto a pak tam najedu s tím Azovem. Nebo s tím Arktikem. Pojďme s tímto. Paliva máme dost, no uvidíme. Tady ty průrvy nahoru prostě jsou úděsný. Takže je to hrozně těžký, no, jako já nemám kudy má se tam dostat, jako. Nechceš to tady nikde vyklopit. Tady to asi budu muset takhle obět spodem. Jo, dobře. Tak teďka jede, OK, jo, to je fajn. No, uvidíme, jak dlouho mu to vydrží. Já už si to moc nepamatuju, jak to tady bylo, tak blbou paměť.
že už nemám vůbec představu, jak to tady bylo, ale asi to bylo taky těžký. Zatím jsme to nevyklopili. Tady byla podle mě nějaká pasáž, kdy jsme se taky nevešli. To je dost možný, že se ani tady s tímto nevejdeme. Já si myslím, že ten Azov se tam vešel tak. My jsme před Azovem jeli s tím Caterpillarem, takže jestli se tam probral Caterpillar, tak ten to musí též. Jo, já už si to vybavuju. Tady. Možná je to tady toto. Jo. Hele, jako toto asi vypadá jako správná cesta, no. Já už vím kde, tady jsem měl problém, že se mě tady spříčil ten Azov, jo. Tak jeď! No, zaber. Ale proč mě to nechce vyjet? Hajdalák. Jo, tak to je těžký, tak já nevím, co mám dělat. To jsou jediné cesty nahoru. A on mě to prostě nechce vyjet, no. Tak to jako... Já nevím, co mám dělat teda s tímto. Chápu, že to chtěli vývojáři udělat těžký. Tak těžký to udělali. Jestli to chtěli udělat těžký a... Mně řekněte, kudy to mám vyjet. No. Když to teda jako... Proč to prostě nechce vyjet? To jedno kolo tam potřebuji... A teď se nedostane tam to druhý tady přes tu přes ten šutr. Zaber, ty bláho. Tak to máme jedno. Teď tam nedostanu ty druhý. Ale jo. Tak, teď se drž hodně vlevo. No to teda bylo. Hodně jsem byl v koncích, ale jsem tam. Ale jsem tam, tyjo. Zatrubme si třikrát sláva. No, hele, byl jsem hodně v úzkých teda. Takže jedno auto máme nahoře. Tak nějak na pohodu bych řekl. Na pohodu to jsem přehnal, tyjo. Teď to byl záhul jak prase. No a ještě to tady vyložit. Tady kouká mě zavazí nějaký přívěs. Já jsem ho měl zapřáhlý za autem, ale to auto mě zmizelo. Takže tady zůstal jenom přívěs. Tak, takže vážení, pardon. Jedný dlouhý kláry máme vyložené. A ještě nás čekají druhé kláry, které ještě teda budeme muset dovést. Ono to ještě není úplně... Ještě nejsme úplně na konci. S ním už teďka to bude jednodušší, protože víme, že máme jet dokola. To je jednoznačně. A možná se tam potom šutru bude šplhat malinko líp, když má teda ty řetězy. Hele, paliva máme dost, k tomu Uralovi, co tam je, jakoby je ten dotankovávač, to zvládneme. Jo, hele, tady toto možná bude nakonec lepší varianta, lepší auto. To by mě dostalo. Uvidíme, hele, neříkejme ho, dokud jsme nepřeskočili. No, tady je ten
Tady je tady, jako, měli by patřila tady ta garáž a žil jsem tady na Wisconsinu, tak si to zadělám. Tady měl být úkol, který prostě, i třeba bys měl jet přes půl mapy někam, ale který by tu díru opravil. A ne, že ona je tady furt. To je, nevadí. Tak. Nebudem si to zjednodušovat, pojedem do kola. Já jsem říkal, že bych si to třeba zjednodušit, zkrátil, ale myslím si, že po dnešních útrapách už to nestojí určitě za to. Radši to v obědu. Tak, šups, závěrka a jedem. On tento bude mít tady podle mě problém, protože tady jsou jako pořádný bahniska. Tak, doleva. No, jak jsem říkal, tady jsou pořádný bahniska. No hele, nic, tady máme toho tahača velikýho, tak prostě když už toho tady máme, tak ho využijem. Prostě to protáhnem, tudy má a hotovka. Tak. Tak zaber. Tak teď. Tak, pojďme to táhnout tady tím směrem, ať se on nevyklopí. Ježišmanko, teď jsem ho trošku viděl naklopenýho. Tak, to bychom měli vypnout motor, vyměnit auto a jedem. Závěrku, náhon, tak. Noč, hele, dobrý, fajn, toto bylo rychlý. Pozor na tu břízku, protože ta samozřejmě vydrží strašně moc. Tak, z pohledu jízdy už jako vidím větší problém v objížďka tady těch šutrů u toho břehu, než výjezd tam nahoru, jako jo. Tak. Patrně. Toč doleva. Teďka doprava. Tady jsem chtěl dotankovat. Půjde to ještě? Jo. Dobře. Ale tady se bude muset trošku ještě protáhnout, no. Takhle. Tak. Tady. No, vidím zase, že se nám dělá tma, tak budeme to muset nějak pořešit. Tak, zaber. To půjde. On tam nahoře teda asi bude taky jako hodně brečet. Ale jo, teď se rozjel.
potřebuji se dostat jenom tady takhle sem za tu zatáčku, tam už to pojede úplně na pohodičku, jo. Hele, to vůbec nebudu řešit. Tak, jedem. Tak. No, hele. Jo. To je ono. To je ono. Zaber. Ještě můžu samozřejmě tady toto přitahovat. Tak teď. To bylo hodně ostrý a teď už se chytneš, ne? Tady už je to spíš led jak bahno, máš ty řetězy po těch kamenech, to by ti mělo jít. Tak jo, takže to máme nejhorší snad za sebou. Tady se musíš... Jo. Ty bláho, já úplně tlačím očima. No tady si myslím, že bys měl přece zabrat do toho. Tak jo. Teď se drž hodně vlevo. Jo, v pohoda. Tak tento to vyjel podstatně, řekněme, líp nakonec, než ten Arctic, no ale tak my jsme byli malinko zkušenější. Tak, tady to hoď jako doprava. Toč. No, máme druhý klady nahoře, ale to byl horor teda. Horor! Dostat se na tu horu. Hele, no, já ty další úkoly budu muset pořešit nějakým jiným způsobem. No, takhle jako já, když to sám budu tahat, to bude na obrovsky dlouho. To jsou prostě, ty zakázky na to dřevo jsou fakt jako velikánský. Tak, doleva. No ale ta odměna za to samozřejmě bude jako, ta bude pěkně cinkat. Tak, takže máme to nahoře. Uf, ono jako další úkol jako pro mě bude uklidit ty auťáky, že jo? Protože s tím všem musíš prostě zajet dolů. To tady nemůže zůstat. Tak. Uf, takže vykládáme a vážně to šlo dobře, no. A nikdo se nezranil, hele, já jsem trošku dostal újmu na nervech. Tak to vypadá, když lidé znají bezpečnostní předpisy. Paráda, tady máš svůj podíl. 28 950 peněz je dost, to je to pěkná odměna. 2480 expů beru a když se podívám sem, tak mám 54 z 56, takže dva úkoly, jo. Nebo to jsou dvě zakázky, lépe řečeno. Tři střední klády na lososím pahorku a dvě dovést k Bilovu domů, což je tady. Odkud já to povezu, ty klády? Prostě odsud, jo. Ne, jedny mám dovést sem a to všecko odsud, jo. Nebo odsud. Jedny sem, jedny tam. No já to budu muset promyslet, protože ty okuly jsou fakt jako by obrovský, velikánský, to ježdění odsud takhle někde až...
Hele, necháme to na příště. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. Napište, kdo máte nahotovo na 100% českou mapu. To by mě zajímalo. No a my se uvidíme u další epizody. Díky vám všem za sledování, mějte se fajn a zatím čau.